Počkajte, ešte to sa sám budeme piť alkoholu, vidíte? Budeme piť, no ideme na to. Máš 3 minúty, že by i pil tieto hlavy. Nestíhaj sem. Teraz ideme na druhé. Ačko máš 5 minútu, že by si dal dve ochvary. Jeden, dva, hľadiť. To bylo hotové. To nevadí, že sa tak počúvam. Má 7 na to. Sofia má 7 minút. Postel! Jak? Není to postel. Palušina. Čekaj. Počkajte. To musíš napísať. Keď to bude to červené, to víš? Už idem. Jdeme Lešek. A tady mám. A 7 na to minutu, aby si piju toľko vás, 4 kavaly. Jsem počítal, jdeme na dobu. A 7 máš 7 na to, že by si i pil jednu počet. Teda 2 minúty, že si i pil jeden počet. Ještě se napiju, mambo. Má 7 minútu na to, že by si něco sa tancoval, že by pil 2 kofory, ale počítam opět. 5. Na 7 minút na to jsem si otevřel kaču Lešiek a na 4 minuty vás do 2. No, už to jsem měl. Vidíte? To už bylo už všechno, napište komentář, like, já se poloučím a baša. Ok, ako nakonec